Takže čaute ľudia, ja som Odio, vítam vás pri prvom let's play na hru Far Cry 2. Viem, že je to docela stará hra, ale možno vás to bude baviť, nevím. Tak my sa vydáme teda na príbeh, čiže si dáme normálne. No, tak štart. Tuto hru som hral raz v živote, to som sa moc daleko nedostal, takže moc to nebudem poznať. Ale máme to po česky. No uvidíme. A už sa vbíhá akcia. Tak a sme tady. Jedeme autíčkem. A vlastne toto bude strašne dlhá cesta, pri ktorej nebudem vedieť ani co mám rozprávať. Ale to je vedľajšie. Letadýlko! Čekajte, ešte stíším zvuky trošku. Neviem, jak to je počuť. Aha. Jak má človek vedieť, kedy to je? No takto. Ten moment to najde. Co už? Potom nemám to na najvyšších, by mi to neutáhlo. No. No! Presne, nevedia ridiť, co? No to je jak ja. No, cikári! Sa bojím. V tejto krajinke bude... Co? No ti rozumiem. Titulky si víte prečítať aj sami, takže to vám nebudem čítať. Vrak autíčka. Lodička. Další vrak auta. To je zajímavé, že to ty Afričané nerozkradnú. To vím, že to není to isté jak cigáni, ale to je vedľajšie. Krávičky. Však tu dostanem nejakú chorobu, pro Boha. Alala, radio je chytlavé. Jedeme dál. Poď. Jedeme. Však sa to rozpadne. No je to v dlhším stavě než ty ostatné. Je, moje ručičky. No, co už. Tak se vrátí a co už. Nerozumím, tak to nemusím, radši něco vyprávěj. Čo by nás měli pustit? Jej! My tu máme lepší autíčka, obo co to je? Co? No odkud by sa jel. Kokos. Z potoka sme vyjeli. Taký sme dobrí. Zapíva všetko, aj nás pustia. Ty co kúkáš? Co ti nelúbia moje baganice? Môj dalekohled, teda ten asi není môj. No aj mapa je tu. Co sa im to nelúbi? Sereme na nej. Presne. A sú tu dáke divné úseky, kde mi to laguje. Zaujímavé.
Divno to... Máme také vôbec dočítavanie. Tak to sa mi nelúbi toto. Jaké divné lagy. A to není ono. O, každopádně to bude muset strihnúť. Takže to bude vidět, že je to strih. Takže na dokupazičku čaute. Takže čaute, som späť a nevím, či tomu šibe. Jsem to dal na najnižší, ale nevím, tak jako jde to lepší, ale tak uvidíme. Snad vám to tak nebude vadit. Zas. No tak budete si na to zvyknout, co už vám povím. Vojáci. Asi keď nějaké dočítám, nevím. Až mi to jde v pohodě. Jedeme. Aha. My jsme až taky dobrý. No to jste viděli, že my jsme jaký borci, my prejdeme cez autíčka, takže to mám zabugované celé. No to na co zakoukáte? Špiny černé. A ty co si je? Jaký mi je zle. Co už? S kapíňou. Ne. No odbočuj někde. Bojeme. No ty kokos, já úplně můžeme jít robit v čem modelku nějakou. Byla obrazovka. To bude záživné. Ano, všechno tady zpět do hajzlíku. No toto je postel. No, je to velice hygienické. Je fotečky, jestli tam nějaké hádže. Se hraje na nějakou hru asi. Napíš dálka. No, on mě pustíš. Hoz mi nějaký lék a jdu. Ty to ukažky neznášám. No. Mám maláriu, paráda. Někdo? Ty? Kde? S čítaním na mě nechoď. S tím mě nepochodíš. No. Tak čau. Co zbylo obrazovka? Je. Nějak jasno tu je. Zrázu. Je můj deníček. Tam si zapíšeme, jak mi dneska bylo. Oh shit, to co bylo? Fakt, že jste neohluchli. Mal zbraň. Mačeta. No, tak mačeta byla. No, to je jedno. Je, já se můžem pohybovat. A zkrátka tu šů. Mně se nezdá, že by to takto za... WTF. Zamieříš, lebo trošičku mi vystřelíš oku.
Aha, tak to viem z každej hry už asi. Toto není moja prvá hra, strývačka co hra. Kam včel? Až včuker je dobrý, tyto sú asi naši. A vojáci sú asi neprítelé. No, neviem. Ja budem proste strieľať. Nechte mňa na pokoji! No to je dostredy ako to je. Aha. Proti mne sú asi všetci, bych povedal. Kamami! A tak asi tady to ne. Co máme robiť? Aha. No musím ísť preč. Choď! Choď! Aha, tak to. Oh shit. Okým to strieľaš? Ja si poviem, co? Shit! No tak parádne to dostrieľam. Už sme aj stihli zabiť, aký som dobrý. Či to má byť podľa oného? Ja vím. Načítávání. Aké magické to je. To slovo načítávání. Musíme zabít čakala. Který obě strany vyzbrojil, no? No, už by sa to mohlo donačítavať. Prosím. Si robia srandu už fakt. Už chytám z FPS, už som tady. Kde to? Sem? Zase mám také divné seky? Je to mal byť podľa mňa. Pokud áno, moje zdraví klesne, tak si môžem doplniť háčkem. Grafika. No tak, to sa dá očakávať, keďže to mám na lov? No. Pustíš ma? Pustíš ma? Pustíš ma? Pustíš ma? Postav se před modrý kovši a potom odložit. Tady. Uložit. Uložíme si hru. Je kartička. Čar. Kuj. To. No dobré. Tak. Vyber si to se. Dovnitř. Toto si beriem. Áno, ja viem. Toto je moje plamenomet. No. Tiež to převypravím. Tak čísta sa mi to teda nese, tak ja ti nevím. No. No dobré. Som slobodný. Tak. Tak to máme. Poručím mi řeku a opravím venku zaparkované vozidlo. Tak jdeme ho opravit, no. No tak ale už by stačilo, ne? Ty nevím, co pomůže, že tam furt něco krucím, no to je vedlejší. Otázník. Pomocí otázníka, tak to je ukrt, ne toto. To je jedno, jak to ne. Si robíte srandu. Áno, menší fail sa stal za sestry, keďže nevím, jak mám dať otáznik.
No mi to otáznikem to nejde, to má být to s nějakou bodkou uchvatné. Asi to budeme muset prenastaviť, takže v podstate toto video je u konca, bylo to len také zaznamenie z videa a potom už pôjdeme na nejaké ty misie, takže čaute ľudia.